To tam skoro nebude vidět na té fotce, ale je to... Ale bude tam zvuk, takže když... Přemlíš trošku. Ono už to víc nejde, a když je tam ale zvuk, takže to, co teď ty říkáš, to tam bude slyšet. Tak To jo, je super. fajn. Tak zdravím všechny čtenáře Marhelu. No, Ahoj. můžu tě nahrát. Ne, nemůžeš. Jenom moji ruku můžeš. Čau. Jo, je tam vidět, dobrý. Takže anketa. Tak, chyť mě. Anketa, aby se to tam potom nemusela psát. Hlasujte, jestli se vám líbí tenhle to, jak ten kostel bliká, nebo ne. Protože my se na tom nemůžeme shodnout. Protože moc říká, že ne. Moc říká, že ne, Ríša, to je jedno, a já říkám... Nepoužívej moje pravý jméno. Já nejsem Ríša. Pardon, takže Richard. To je lepší. Ale myslím, No prostě- že tam nebude vidět oblikání. Prostě. To je detail. Tak prostě, Ještě o tom to celý je, o tom blikání. to snad čtenář nějak domyslí. Prostě to tam bliká okolo. Bliká toho takový kostela. jako blik, jako když tam mám spoustu fotografů. No a já říkám, že se mi to líbí, vypadá to trochu jako Eiffelovka, je to takový prostě velkoměstský, tak, No právě. tak prosím hlasujte pro ano. Děkuju. A 2 lidi už hlasují pro ne. Tak tady Vy jste vidíte hnusný. objektivnost. Vy jste hnusný. Takže prosím vás, musíte hlasovat pro ano, abyste mě podpořili.